Ahoj Palcouši, vítám vás u dnešního videa ze Star Stable. Máme tady opět středeční aktulky a dneska jsou takový trošku větší, takže se na ně rovnou vrhneme. Jako první tady máme nový závod. Tak, tamhle náš kamarád u pedoku Louis provedl průzkum závodů v Mistfall a zjistil, že v celém Mistfallu není žádný parkourový závod. Takže se postaral o to, aby tento populární sport v Jorviku, aby byl dostupný i pro obyvatele tadyhle Dundalu. No a k tomu, abyste zpřístupnili tento závod, tak musíte odemknout Mistfall samozřejmě, vyzkoušet si všechny předchozí závody, které tady Louis má. A závod je tu samozřejmě nastálo a je za 150 XPček. Tak, tady s ním pokecáme. A jsem na něj zvědavá, protože parkourový závody já mám strašně ráda samozřejmě. Překážky jsou vysoký, to je fajn, já ráda překážky, které jsou vysoký. Tady jsem to zbabrala, výborně. A... Ježiš, OK. OK, takže to jsme u konce. Závod je takovej... Nevím, no, jakože jsem ráda samozřejmě za parkour, ale je to takový, že to ani jako nějak nenatchne, ani neurazí. Není ničím jakoby zajímavý, jo, překážky jsou takový jakoby stejný. Takže taková, nevím, asi se mi kvůli němu sem neoplatí jezdit. Možná kdyby tady někde byl přidaný přepravák, jo, třeba jako tady, kdyby ho odparkovali někde. A mohli bychom si zajet přímo až jako k těm závodům a nemuseli jsme běhat z toho Mistfallu, tak by jsem se sem občas možná i doprdelila, ale tím, že jako je to tak jako trošku z ruky, tak sem ani nejezdím, takže nevím, no. Je to takový, že to asi moc nevyužiju zatím ještě. Ale určitě zkušenosti pro koníka jsou vždycky super. Dále tady máme snížení cen Mustangů. S příchodem nových Mustangů byla snížena cena starých Mustangů druhé generace. Koníky najdeme na koňském trhu a měly by stát 485 starcoinů. Tak, na koňský trh se samozřejmě zajdeme podívat. A Mustangy, já se přiznám, jsem si vždycky chtěla koupit strašně, i ty starý, protože mě se tam hrozně líbí jedno zbarvení, který mezi těma novýma není. A možná, teďko asi úplně ne, jo, ale možná potom někdy do budoucna, když bude třeba odcházet úplně to plameno, by jsem si ho i koupila. Mustang je teda hnedka tady vpředu a no, máme tu takhle všechny tyhle ty krasavce, takže si je můžete samozřejmě prohlídnout. Tady ten se mi třeba strašně líbí. A tady ten se mi strašně líbí. Tady ty dva konici se mi hrozně líbí. A mrzí mě, že nejsou při jakoby v tom remakenutým Mustangovi. To mě mrzí. Ale asi si je potom někdy budu koupit takhle jako na památku, až budu odcházet spíš než teďkon. No a na koňském trhu ještě chvilku zůstaneme, protože tady máme další odchod koní do důchodu. Máme tady další plemeno, které odchází z prodeje a tím je tentokrát Arab první generace. Koníci jsou za 250 starcoinů, odchází s aktulkama, které přijdou 1. listopadu, takže máte čas, je to docela dost času, pane bože, bych řekla, že to je víc času než obvykle, mám pocit, nebývá to měsíc, já nevím, to bych kecela, to je jedno, každopádně píšou na news, že do 1. listopadu si můžete tady Arabky pořídit. No a klasicky připomínám, že koníci odchází pouze z prodejů. Jo, pokud si koníka zakoupíte, ve stáji vám samozřejmě zůstane, ale pozor, Star Stable psalo, že
o tyhle ty koníky už nebude se starat, takže pokud si ho koupíte a nějakým způsobem se rozbije, tak vám ho nemusí opravit. Takže koníky najdete tady takhle, tady v tom účku. A Ježíš, ten je strašně škaredý, já se nemůžu pomoct. Ježíši, co tam zase zlobíte, vy potvory, nechte se na pokoj. Tady ty Arábci mě se strašně nelíbí, protože mají ten nos hrozně, já nevím, jo, já vím, že to Arábci mají, ale tady to mi přijde už jakože až moc. Jak kdyby byl prostě přešlechtěný takový nějaký hybrid, vypadá jak mořský koník, strašně se mi to nelíbí. Takže tady s tím můžete koupit takhle nějakého, pokud se vám líbí. Tady ta barvička je hezká, ale kupovat si je asi, tady to vypadá, kdyby byl kudrnatý, jak takovou tou, takovým tím vlnkovačem, jak máte takový ty starý, nevím, možná to dělají ještě dneska, takový ty žehličky s nástavcema, kde jsou takový ty vlnky, jak to má vystínovaný. No pak je tady ten, no, ten ty mám ráda, tady ty zbarvení na těch nových Arábcích, ten je fakt povedený. A takhle tyhle. Takže tolik k Arábkům. No a já mám takový pocit, než dojedeme na místo, že v minulých nebo předminulých aktulkách, jakože v news, v tom, co bude příště, psali, že by mělo být lepší cestování do Fort Maria knihovny, nebo celkově do té Fort Maria, teď nevím, jestli přímo knihovny, nebo takhle na tu pevnost. A jak si můžete všimnout, zase to šlapu z New Hillcrestu, takže nevím, jestli to teprve odemkneme, nebo co se tu děje. Každopádně máme tady předposlední věc a tím je něco kolem tady Fort Maria. Tady v okolí by se měla potulovat, nějaká záhadná osoba. No a Beatrix se teď s námi pustí do pátrání. Odměna z tady toho questu, co dostaneme, se nám prý bude hodit na další story questy, které přijdou za 2 týdny. No a k tomu, aby jsme vlastně mohli pomoct Beatrix, musíme mít splněny všechny hlavní questy. Takže všechny ty questíky, co jsme si dělali v posledních videích tady s aktulkama, s těma questama, tak musíte mít hotový. Ježiš, pomoc. To je strašná cesta, tohle, to by jako mohli nějak jako tady trošku líp zpřístupnit, však si tu jednou zabiju koně. Já jakoby vůbec nevím, ježiš, kam jdu, kde by měla být, protože podle mapy já to úplně nezjistím, když se mi neukazuje přímo tato oblast, ale ukazuje se mi celá jakože mapa. Počkat, já ani nevidím svoji šipku na mapě. Já jsem někde úplně v háji. A Beatrix jako tady, ne, jako oni psali, že v knihovně. A tady to už je prostě za knihovnou, tak kde ty seš, ty mrcho? já jakoby nevím, kde je. Jakože píšou tady Fort Maria Library. A většinou vždycky, když někoho hledáme v té library, tak je tady takhle dole. A tady ta sviňka se nám tu očividně někde schovává. Protože já ji tu nevidím. Jestli ona bude nahoře na těch knihovnách. Tady fakt není ale. Dobře, pojďme se podívat nahoru. Já už si nepamatuju, kudy jsem tam tudy. Ej! Do háje. No počkej, a ty knihovny jsou zase popřiházený. A ono to nefunguje. No tak halo. Ach, bože, tato hra mě jednou zničí, mě to nebaví tady běhat. Já prostě potřebuju, já jsem člověk, který prostě musí přijít, šup, šup, lup, lup, ať to odsejpá a jdeme dál. Tady to je prostě strašná ztráta. A tu, ty svině jedna. Dobře, máme tu Beatrix, která se tady asi ze zhora baví pohledem na nás dolů, jak tu běháme a hledáme ji. A jdem do toho, pojďme. Podána věc. A tudy já jsem šla při tom dolů a já ji neviděla, tak já jsem kripl. Ach jo, tady to asi střihnu, protože nás předpokládám, že dovede ven.
A než tam se doprdelíme, tak tady ztratíme mládí. Aha, tak počkat. Tak my nejdeme ven, my jsme šli semkam. A tady se něco děje asi. Gašto, co máš za problém? Podíváme se za knížky. Hledáme asi nějaký tajný vchod, předpokládám. Mrkneme se sem. Beatrix něco našla, nebo někoho spíš. Ale kde jí máme? Říkala něco Down. Tu je. Co jsi našla? O mi bože, tady straší. Ježíši Kriste, dobře, něco nás slažuje. To by Harry Potter s kouzelným pláštěm, protože tu nikoho nevidím. Dobrý den, jak vám můžu pomoci? Co tady hýhně, tyjo? Nám tady straší a ona se hýhně. Musíme odemknout nějaký memories book? Či co? Jsem to zase tak proklikala, že jsem... jakože blbě se na Tiberii kliká. Tady to nějak vykecáme, omlouvám se, že se zase nic nedozvíte. Jo, ale to tak jako u mě bývá běžně. Tak, já když jsem si zakládala tady ten účet, ne, tady ten účet Manuelu, tady ten ne, tady ten jsem měla dávno už jako úplně, ani jsem netušila, o čem je řeč. Ale když jsem si, počkej, co on říká? Něco potřebujeme najít. Asi, očividně, počkej, já se to musím přečíst, já jsem začala kecat a... Jo, musíme najít knížku, abychom odemkli? Na odemčení Tiberijných vzpomínek. Když jsem si zakládala tenkrát Manuelu, to už bylo období takových těch překladačů, co vyfotíte fotku a ono vám to vycucne ten text a přeloží vám to, tak jsem si říkala, jak budu postupně hezky ten text, jak si budu tu hru užívat a budu ten text prostě překládat poctivě, aby jsem se dozvěděla všechno. A bavilo mě to první dvě tadyhle z ty bubliny. A pak už jsem to klasicky proklikala. Úplně bez zájmu. A teďko nevím. Což mě jakože mrzí na jednu stranu, protože kdyby jsem si to překládala, tak zase samozřejmě u toho pochytíte víc těch slovíček, víc se naučíte. Tam nahoře ještě potřebujeme počkat, podívám se. Ale ne, já jsem prostě lemplínej. Tak jsem to proklikala a klasicky vím naprostou prdku o tom, o čem je ten příběh. Tak. Dobroš, jdeme asi zpátky dolů. A, koukám, že tu nejsem sama, nějaká Paulína tu je. No moment, já tu mám ještě pořád, ale... A já jsem tam nahoře nic neviděla, já jsem kolem toho běžela, jsem zase slepá, nebo jsem... Jo, jsem slepá. A možná i blbá dohromady. Tak, poslední. Teď se vrátíme. Jsem strašně zvědavá, co bude ten dárek, který dostaneme na konci, který se nám bude údajně hodit na další story questy. Tak, co se tu stane? Ona odešla? Tak čus. Jo, počkej, my si ještě musíme přečíst příběh TT, teda přečíst, poslechnout. Tak moment.
Pozor, máme tady nový Grand Hall Portal Room. Jdeme do sem. Jo, ach, tak tohle je to rychlejší cestování. Ano. OK. Dobře, no, já jsem si to představovala i trošku jako jinak. Já jsem si to představovala jakoby trošku, že i jakoby přímo celkově k té Fort Mary bude lepší vstup. Každopádně teda tohle ten quest byl k tomu, aby se nám lépe cestovalo, takže příští týden, nebo teda příští týden za 2 týdny, až přijdou story questy, můžeme očekávat nějaký běhačky tady po Fort Mary, protože tady budeme asi muset hodně cestovat, když nám to umožní, nebo otevřelo takhle portály po této oblasti. No a na závěr tady máme ještě nové možnosti ovládání na mobilních verzích. Byla přidaná možnost prozkoumávat Jorvik pomocí joysticku anebo šipky. Podle toho, co vám je příjemnější nebo pohodlnější. Když přejdete do nastavení, tak tam najdete přepínač, kterým si to můžete přehazovat, tyhle ty možnosti. Takže tolik k mobilním aplikacím. Já na mobilu nehraju, takže nějaký info ohledně toho víc nedám, jenom tady takhle přečtu, co píšou news. No a to by bylo z dneška všechno. Příští týden si Alex najde práci na částečný úvazek, takže se na to zase společně koukneme. A dneska už se s váma loučím, moc krát děkuji za zhlédnutí, doufám, že se vám videjko líbilo. Samozřejmě budu ráda, když zanecháte like a nějaký pěkný komentář. No a pokud ještě nemáte odběr a líbí se vám více mých videí, tak budu určitě ráda, když mě podpoříte odběrem. S odběrem si můžete zapnout zvoneček, protože vám bude chodit upozornění, pokud nechcete, aby vám nějaké mé videjko uniklo. A dneska už se s váma loučím, mějte se krásně a pa pa.